24 hodin jděte, 10 tisíc lajků nebo aspoň těch 5 tisíc, no, pro mě kamaráda a pro mě a pro Bibiho. Nám to jsem zase u srdíčku a budeme vás milovat až do konce života. Tak, budeme vás milovat. Co děláš, Pavele? Já jdu. Na Pavel. Ne, teď já natáč. Že teď jde Driolách. Dobře, dobře.